Takže zdravím všechny fanoušky Minecraftu. Iž tak ještě momentík, jenom aby to bylo líp slyšet. Tak doufám, že už se slyšíme. Dobře, no a budeme hrát teda Minecraft, budeme hrát Pocket Edici na mobilu, takže já vás zdravím. Darec. No a v dnešním díle bychom si mohli dostavět ty stáje, koukneme, kolik máme dřeva. Nějaký dřevo máme, takže to je v pořádku. Takže to je dobře. No a já se teda přepnu zpátky do polohy vpředu, protože takhle ze zadu bych to určitě nezvládal. No a uděláme si teda tady nějakou podlahu v těch stájích. Takže začneme tady nějakou podlahou. Ale na to by to chtělo určitě ještě nějaký ty. Každopádně tady by určitě chtělo třeba dát občas nějaký takovýhle blok ještě. Tady už jsme nějakou udělali. Takže tady můžeme přidat ještě. Tak. A myslím si, že tady už by to mohlo stačit. Potřebuje i trávu, aby mohl jíst. Ale udělal bych tohle, že bych vykopnul ještě tyhle dva. Aspoň bloky. Takhle. A hodil bych je tady tímhle. Tak. Tak. A dal bych je nahoru, jo? Tady ty dva. Ještě. Tak. Dal bych je třeba tady. No, ale to spíš ne. Jo, měla by to být podlaha, takže spíš bych hral sem. Jo. Třeba takhle. Jo. Takhle bych dal ty dva. Ještě bych tady přidal jeden ten. Druhý, tak. No a máme tady i hladký kámen, tak tam můžeme dát hladký kámen. Klidně dva. Tak, třetí už ne. Tak. Ještě máme tady štěrk. Tak dáme tam nějaký štěrk. Tady ne, určitě. To spíš dolů, takhle. Tam se mu to líbí. Tak tam mu to teda necháme. Tak. No a myslím si, že OK. Tak tady ne, určitě ne, takhle. Darec, zdravím na streamu. Jsem rád, že jsi přišel. Tak, děláme podlahu. Tak pokud chceš, tak můžeš poradit, co bys do té podlahy dal. Tak. Všechno. Takže tady. Tak. My jsme mohli dát ještě tyhle. Ty. Tak, dva třeba. No a tady by mohl být taky štěrk. Tak, třeba ze dva. Tady taky ze dva. Takhle. Teď tady by mohl být hladký kámen ještě. Tak, to by mohlo být všechno. Tak, tady bychom měli udělat nějakou normální podlahu. Panel z hladkého kamene, no.
Takže bych to viděl tak, že bych tady dal jakýkoliv bloh, ten krafťák bych dal o jednu výš, aby byl takhle. A z toho hladkého kamene bych tady udělal takhle nějak 12 těch. A takhle bych udělal aspoň takhle taky 12. No a vyložil bych podlahu takhle tímhle kamenem. To už bylo moc. Takhle. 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 Jo, takhle. A tady bych dal tenhle ten panel. To už je moc, ale to nevadí. Tady bych nechal tenhle. Tady dáme tenhle a tenhle ten musíme vykopnout, ten nám chybí jeden. Tak. A dáme tady jeden a jeden, tak. Jo, to by mohla být podlaha. Takhle. Tak, teďka si teda ještě musíme jít udělat střechu nahoru, bychom určitě mohli. Takže to bychom měli zvětšit, jo, to bychom měli určitě zvětšit. To tady mám nachystaný takhle od... Myslím, že bychom mohli takhle zvětšit dva bloky. Budu mít dřeva dost u sebe, ale to nevadí. Každopádně tohle tady určitě nebude, takže to můžeme odkopat. To tady bude nebo. Můžeme odkopnout, tak. I tady. Pardon. Tak. No a tenhle taky. Tenhle taky. A tenhle taky, jo. Tak. A teď teda bychom měli si vzít nějaký to dřevo, to ještě můžeme odkopnout, to tebe nemusí. Tak. Tyhle schody můžeme taky vykopnout. Ty tady být určitě nemusí a ten tady můžeme nechat, to je asi jedno. No. Tak. Takže já opustím dolů. No a uděláme si teda nějaký bloky. Takže budeme potřebovat určitě takhle. Teď ještě nějaký schody určitě si děláme, tak. No a to by nám zatím mohlo stačit. Ještě bych to rozdělal na nějaký ty takhle. Tak. No a jdem se teda podívat, jak to tam vypadá. Mohli bychom si tady postavit lešení nahoru.
Je dočasný. Tak. Dobré. No a tady určitě to můžeme vyplnit, to problém není. Tady taky. Takhle. Tak. A teď teda musíme vymyslet, jak to tady bude. Jo, tady. Takhle. Takhle. Teď takhle. Tak. Tady taky tak. Aby to bylo stejně, tak. To posem vlastně. A tady je to takhle, jo. A tady teda chybí přidat ještě. A tyhle dva tady vlastně být nemůžou, jo. Takže musíme ho skopnout. A dáme místo nich dolů. Takhle. A nahoru dáme místo tady těch, tenhle, tak. Super. To by mohlo být. A teď bych teda... Tenhle ten blok bych teda prosím pěkně vyvedl určitě ještě o dva dál. Takže... Takhle. Tenhle ten taky. Takhle. Tenhle ten také. Tak. To by neměl být problém. Tak. A tady určitě taky. Jo. Takže to by být problém neměl. Tak. A teď tenhle ten nebude vidět, takže to je jedno. Tak. Tady bych dal takhle schod. Tady jsou podle mě schody a ty bych teda s dovolením nahradil panelama, protože takhle bych to chtěl, aby to bylo. Tady určitě bych přidal takhle bloky, tak. Tak, tady bych to možná nechal. Takhle prázdný. Tak. No a tady je blok. Teď tady je schod. Tady je blok a tady je blok, tak, tady ty schody dáme pryč, tak, tady taky,
No a myslím, že ten nemusí být dvojtej. Nikde. Takže ho určitě takhle zvýšíme. Tak. No si myslím, že bude OK. Tak. Že je to zbytečný, aby to bylo dvojitý, uvidíme potom. No a takže takhle. Tady taky. Takhle. Tak. Tady má být schod a tady má být teda blok. Jenom takhle. Tak. A tady taky, jo. Takže. Takhle. Pozbíráme si ty bloky, které jsou dole. Jo. Takhle. A vyjdeme si opravdu opět nahoru. Takhle si vylezem. To problém není. Hop sem tam. Tak. A teď teda. Tak. Myslím si, že to bude dobré. Takhle. Tak. Nevadí. Vylezem nahoru. Takže takhle. A teď teda. Tak, máme pozbíráno. A nemáme tam o co opírat, no, takže bychom tam chtěli nějaký blok, který potom, když tak odkopneme, aby jsme tam měli prostě nějaký jiný. Případně. Takže tady dáme tyhle jako stavební bloky. A teď bych tam chtěl dávat takhle schody. Jo, aby tady byly schody, takhle. A takhle, jo, tenhle ten bok tady nebude. A tady bude stavební blok, který bude takhle. Jo? To by mohlo být. Takže. Tenhle tady nebude. A teď je tady. Tady. Tady dáme taky. Takhle. Tak, tady dáme nějaký stavební blok. Tady pak můžeme odkopnout a tady na tohle.
Takhle. Takže tady. Tady a tady. Tenhle odkopneme. Opět nějaký stavební blok a dáme tady nahoru tenhle. No a to samé uděláme tady. Takže se nám to krásně vyplnilo. No a můžeme pokračovat. Tak. Takhle. Tak. No a to je ale světlý blok. Já bych chtěl nějaký tmavší. Tak. No. To bych mohl odkopnout hnedka. Tady ty. A určitě tam dát někam nějaký světlo, protože tady mám teda tyhle ty. Ty bych ještě měl nahradit těma normálníma, neoholenýma, ať jsou teda stejný, tak. Tady by stačila asi obyčejná ta učinočka dovnitř. Nebo by to nemuselo být, jo? Ale každopádně by se tam nic spounout nemělo. I když tady můžu dát tuhle, tak. A mělo by to být v pořádku. Ale to je půl blok, že jo? To já nechci půl blok, takže to musím odkopat. Tak. Takže tady dáme půl blok, takhle. Tak. Aby to bylo správně. A teď. Tohle je půl blok a já chci tady teda. Chceme tam schod? Chceme tam schod? Třeba. Takhle. A tady chceme takhle. Takhle blok. Tenhle blok. Pak chceme takhle dva tyhle. A na něm chceme jednu lucernu, že? Tak. No a podíváme se, jak to vypadá. Pardon.
Vypadá to masivnějc, ale není to až tak masivní. Já myslím, že dobrý, ne? Myslím, že to bude dobré. Se to trošku zvětšilo, ta střecha. Jo, já myslím, že je to dobré. Že tady se dají ještě ty. Tady se dají dát, pozor, tady se dají dát bloky. Tady se dá totiž položit ta. Tady na těchto těch bych chtěl mít položenou. Tak. Tak. A už nikam jinam nejdou. Dobrý. A ty jdou ale ještě tady položit na tyhle ty. Jo, takže... aby to bylo opravdu antispawnovací. Tak, tenhle ten určitě nebude tady. Takže bych to chtěl tady tím plotem. A ještě budu potřebovat tady 4 plotky. Tak, že si zaskočíme dolů. A uděláme si 4 plotky. Mám ještě dřevo. Dá jenom 6, to nevadí. Pardon. No a... možná by ta střecha měla být ještě větší, no. Daj ta. Ale si myslím, že nemusí být masivnější, že to jako stačí, to střecha prostě, takže to je v pořádku. A že je to OK. Něco sníme. Tak. Tak. No a zkusíme se podívat takhle nějak z dálky. Takže tohle odkopeme. A půjdeme se podívat jako od někud z dálky. Jak to vypadá. Možná ze střechy bychom mohli takhle nějak. Tady nahoru sem. Tady. No a tady můžeme se kouknout. Dostaneme se nahoru? Tady asi ne. Ale mohli bychom se dostat tady druhou stranu. Máme výlez. Tady máme výlez. No a... ono nejde toho moc vidět, takže nevadí. Ale jo, dobrý. Jo, já si myslím, že dobrý. Že to jako není špatný. No a šel bych se teda mrknout někde blíž. Tak. Že třeba tamhle odsud. No a tady třeba. Jo. Jo, jako jde vidět, že tam něco je. Jo, ono jsou to stáje, takže OK. No a já myslím, že dobré. Já myslím, že dobré, že ještě se tam určitě dá něco přidělat. Nějaký ty detaily, ale že takhle jako by ta střecha mohla být. Tadle by se měla trošku ještě to. Poupravit. Jo, je taková jednobarevná. Což by neměla být.
Ale jako základ dobrý. Tak teďka teda bychom mohli tam přidat nějaký dřevo červený třeba někam. Takže bychom si mohli vzít tady třeba červený. Ty. No nemáme, no. Máme tady málo, ale nějaký červený tady máme, takže nemáme místečko už. Jo. No. No, ty se to moc hodí takhle. Ale nevypadá to špatně. Pozor. Že tady nic nebylo. Tak uvidíme, jak to bude vypadat z dálky. Jo? Objeden, jo, ne takhle dva, ale objeden. Jo, a tady bych dal jednu tu branku. Takhle. Bych otevřel takhle. No. Jako detail by to nemuselo vypadat špatně. Dobrý. Já myslím, že dobrý, jo, že to jako zase rozbíjí trochu. Takže tady nic. A teď tady z téhle strany máme teda ještě nějaký, máme. Takže tady ne, to je moc vysoko. Ale tady, takhle už je to správně a tady takhle otevřenou. No a teď to teda tady celý musíme předělat. Tady to máme celý špatně. No a musíme si teda udělat tím pangrový ty. Protože tady to bude teda celý se musel předělat, jo? Tak. Takhle. Ale to si myslím, že není problém, jo? To předělat. Tak. Takhle. Tak. To by mohlo být správně. A teďka teda tam dáme ty branky tak, jak mají být. Aby byly nachystané. Takhle. Myslím, že to bude dobré. Tam ne. Tam určitě ne. Tak a tady bude až tady do konce, takže super. Tak. Tebe si určitě odkopneme. Tebe tady nechceme. Tak.
No a zatím teda OK. No a uděláme si teda ty mangrovy. Myslím, že jsou to mangrový, červený. Nebo oranžový, nevím, jedno z toho. Je to to nejčervenější, jo, každopádně, takže to tady máme, to problém není. Jen prostě ho musíme. Je to mangrové dřevo. Tak. Tohle dřevo si zatím dáme bokem. To nepotřebujeme. No a tak. Tak. To by byla první věc. A teď teda přidáme tady ty mangrové dveře. Sem, všude. Tak. Takhle. No a tenhle ten dekor budeme mít hotový, tak. Teď bych tady chtěl přidat nějaký mangrový, takže bloky. Místo těchhle těch, jo, takhle. Třeba tady. Vyhnal dva. Tak. Tady bych dal tak jeden. Tak. Dal bych i tady do kraje. Tak. A určitě bych chtěl dát tady. Tak, dva. Super. No a tady bych chtěl dát taky, jo? Takhle. Tak. A teď tady do téhle střechy. Tady určitě jeden. Jo. A tady dva, jo. Tady dva. A takhle. A mám ještě jeden. Takže tady do kraje bych dal jeden, jo. Takhle. A myslím si, že dobré. Tady s něma. Tak. No, myslím si, že tady z té strany ještě to bude něco chtít, ale tady z té strany si myslím, že to začíná být dobrý. Tak.
Tak. Jasně, ona tam nebude držet, jo? To je jasné. Není na čem pojdu. Takže asi tak. No, ale pokud by se tenhle ten blok nahradil těmahle dvěma, takhle, tak už by tam dát šel. Jo, takhle. Takže tady taky. Jo, odkopneme ten schod, dáme tam prostě normálně takhle dva. Ten stačí být jenom jeden, ale to nevadí, ale nemusí tam být díra. No a máme vyřešeno tady. Tady určitě můžeme dát lampičku dolů. Tady. Tady se bude, jo. Takže tady to je vyřešený. Tak, osvětlení zvenku. A tady. Tady bych to dotáhnul takhle. Tady bych dal branku. Tak. Tady bych to dal takhle. Tak. To by mohlo být dobré. Tady nic dodržet podle mě nebude, jo? No. To si myslím, že je hezčí. Tak. No a tak jak to bude vypadat? No, nevím, jestli to není velký kontrast, to za prvé.
A tady asi ne. Jo, tady asi ne. Tady bychom je mohli nechat na konci, jo, takhle. Jo, tady jsou už ty branky. Takže bych to sem necpal. Moc. Ale... Určitě bych dal semka, jo? Tady jo. Tady bych ho dal. A tady taky, jo. S tím, že tady patří branka. Tak. Bych otevřel. A... Tady bych dal tu... čajnu, nebo ten řetěz s tím. To by mohlo být. Tak. Tady bych dal taky řetěz, ale dvojtej. Aby nemusel ničemu vadit. Tak, nevadí, dobrý. Takhle, to by mohlo být osvětlené. No, už to vypadá jinak. Už to vypadá zase jinak. Takže se podíváme, jak to vypadá odsud z mostku. No. Tak. No, to vypadá dobře. Asi myslím, že vypadá dobře. A tady ze zadu si myslím, že to bude taky dobré. Jo? Jo, jo, to si myslím, že je good. Tohle je good, jo? Tohle je good. Tohle vypadá dobře, jo? Tady odsud to vypadá dobře. To se mně líbí. Takže... No, chtěl by to tady ještě odzvláštnit, no, nějak. Každou druhou... Takhle. Tady. A tyhle dvě. Jo, tak. Jestli by neměli přijít pryč, jo? Já si myslím, že jo. Takhle. Možná a tahle jedna. Tahle jedna. Tadle jedna. Tady dvě. A tady taky dvě. Jo. A když bychom zkusili nahradit tou, jak to bude vypadat. Takhle. Tak se podíváme. Tak. Takhle. Takhle.
Nevím, jestli jenom jednu. Tak. Jsem vykop to, co jsem neměl. Tak pozor. Teď to musím vylíst. Trochu to opravit. Tak. Tady je blok jenom, tady jsou jenom bloky. To je dobrý. Tak. Takhle. Kdyby to jenom takhle, tohle mi přijde už moc, jo? To už mi přijde moc. Tohle mi už přijde moc, jo. To už mi přijde moc, protože prostě přijde mi to moc. A to. A já jsem vykop dvě, mám jen jednu. Tamhle je druhá, dobrý, už ho vidím, tak. A vrátil bych tam zpátky ty branky, jo. Tady. Ale nechal bych je otevřený, jo? Takhle bych to nechal. Takhle otevřený. Tady jsou. Tady vykopávat nebudem, tak. A tady bych tu ty dvě zkusil tady tím nahradit, teda. Takhle. Jo, to by mohlo být dobrý. A tam bych dal teda taky dvě. Takže si udělám ještě mangrový dřevo. Ještě si uděláme dvě. Jo. Tak. Jedna. Dvě. Tak. Máme dvě. No. Takže tady bych je vykopnul, tyhle dvě, a dal bych místo nich tady tyhle dvě, takhle. To by mohlo být OK. Jo. To je hnedka lepší. No a teď si myslím, že tady by měl být ještě chain s tou lampičkou. Tak. Ten bude udělat světýlko. Takhle. Tady by mohl být taky. Takhle. Tady by mohl být diodál. Takhle. Tady by mohl být bez toho. Takhle uprostřed, takhle nějak. No. Tak, dobré. Myslím, že tohle bude dobré. Tak. No. Tak, kde máme ty naše ty
ty bych potřeboval ty zelený potvůrky. No. Tak se ještě podíváme. Ne, tady ne. Tak. Tady taky ne. Tady máme nějakou zeleň. Ale... nemám to, co bych potřeboval, přitom vím, že jsem to tu měl, takže zelený si určitě vemem, takhle. Tak. Tak. Tak a tady tak nějak tak. Ona i. My bychom to mohli dát do země. Tak. On by mohl být tady. Tak. A i tady. Jo. Tak, tebe bychom mohli dát do země. Když už teda. Tak, takhle do země. Tak, tebe dáme sem, to nevadí. Tak. No. Nějaký listy ještě nakopeme, ale já potřebuju teďka ty... hle ty, takže ty si muset natrhat tady do sklepa. Tak tady máme sklep. Tak máme jeden, ten tam má nechat. Tak. Tak. Zase vyrostou, jo, tak. Takže máme jich 6, no a... takže... tady může být jeden. Tak. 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 To by mohlo být. Tak, ten už vyrostl o 2. To vůbec nevadí. Tak. No a...
Teď už ještě tu podlahu nějak dodělat. A to ale nemáme dostatečné množství toho správného materiálu, no. Neroste, neroste obilí. Zajdem se podívat obilí v naší farmě. Ale ne, on se ještě moc ne. Už to jede. Mrkvička. Jo, krásně se nám sklízí. Několik staků, takže problém není. Tak. Už dojede, výborně. Takže to je v pořádku. Tak tady máme tři. No. Tak. A podíváme se, co tady máme. Máme tady ještě nějaký víty. Máme tady víty, ale chceme si zasadit tu řepu. První. Myslím si, že mi nebudou stačit takhle. Tři taky by mi měly stačit, ale... Čiže taky by mi stačí měli. Tak. Tebe můžu odkopnout takhle. Ať mi tady nezavazíš. A teď si teda nasadíme řepu. No a... Tak. Tak, řepa nasazená. Super. Tak. No. A to je všechno, co stihnem. Bude 1 hodina, takže... Když tak... Zase příště. To je jednoduchý. Tak... No a takhle bude zasazená řepa. Tak. No. Tak a máme řepu zasazenou, jo? Tady nám to odteklo hezky. Jo, vidíte, že nám to ještě odtýká. Mrkev, takže si vezmeme ty. Víte, co tu jsou. Ještě se podíváme tady. Ne, tady nemáme nic v té vedince. No a... Tak. No a ty 4 můžeme dát zpátky tady. Máme ještě 6 balíků sena, takže těch 6 balíků sena můžeme využít na ten dekor. Tady. Jo, tebe tady nebudeme mít. Tak. A dáme na tebe balík sena? Ne, takhle určitě ne. Takhle.
a takhle. Jo? A dáme i tady. Takže ty tady být nemusíš, tak. A samozřejmě tady musíme ještě odkopat ty kameně, tadyhle ty. Tak. Aby to bylo tak, jak to má být. Tak jsem to chtěl, aby to vypadalo takhle hezky ten strop. No a tady by měl být, prosím pěkně, chain s lampičkou, jo, tak tam zatím dáme jenom lampičku, tak. Ale myslím si, že dobré. Tady můžeme dát ještě balík sena. A tady tomuhle koníkovi taky, jo. Tak. Tak, asi myslím, že je dobré. No a poslední věc musíme udělat, tak dovíst ještě dva koně. Nevím, kolik tam máme, dva nebo tři. Takže máme jeden. O, ten, kam nám zmizel ten pár, to nevím. No ale nemám ho, ten pásek, ten zavodítko. Takže pozor na to. Mám ho. No a mám tady akorát vajíčko. Takže bacha na to. Tohohle jsem nechtěl, jsem chtěl toho černýho. Jeden černý. Takže na toho si dáme sedlo. Máme jezdit, vyskočíme s ním. Tak. Odvezem ho. Tak. Takhle. On by měl týs už, když jedno zavřem. Tak. No a sedlo máme, takže ještě jednoho můžeme přivíst, tak. Můžeme zavřít dveře. Je zavřeno. Tak, tady je taky zavřeno. No a kde mám strakáče? To je strakáč. To je strakáč. No a ještě si teda zjedem pro toho jednoho, jo? To je nám tady utekl, takže toho si tady chytíme. Dáme mu sedlo. Tak, sednem na něj a pojedem s ním. Teda hezky dostáje, jo? Tak. A stáje budou napněné. Jde po řadu. Tak. Z toho slezem. Dáme si to sedlo. Tak. Zavřeme mu. Takhle. Najedl se, takže se mu tam líbí. To je dobré. Neměl bys tam utíct, jo?
Ještě by to chtělo toho posledního, tak toho můžeme dát takhle k ním. Takže zároveň ho zandeme. Ještě jeden. Tamhle. Koník. Tak pojď sem. Tak. A jakože tak ho dáme sem, jo, tak takhle dáme mu sedlo, tak vyběhneme ven a sedlo dáme Strakáčovi, jo, sedlo dáme Strakáčovi, tak. No a máme stáje hotový, jo? Myslím zatím, že to ještě vyroste, ale že bychom to takhle mohli nechat, jo? Uvidíme ještě, jestli budeme na střechu něco dávat, ale asi moc ne. Já myslím, že stáje dobrý. Že stáje dobrý. Jo. Takže zdarec. U příštího videa. Takže se rozloučíme. A zamáváme si takhle pohledem na stáje. Takže zdarec.